Ticha, vítej zpátky mezi rytíři. Jaký je zatím tvůj program po návratu z mistrovství světa 20? Děkuji za přivítání a nic velkého. Přiletěl jsem v pondělí večer a dal jsem si úterý volno, jsme měli. A ve středu jsem do toho zase skočil, že jeden trénink, rozbrusení a hned jdu do zápasu. A jediné, s čím se furt vypořádám, je ten časový posun, ten spánek, ale už si myslím, že už to bude lepší. Jaký to pro tebe bylo napojit se do přípravy s Kladnem, protože vlastně předchozí dva týdny si strávil na mistrovství, předtím se připravoval s 20, to znamená, s týmem si toho na ledě ještě asi neotrénoval tolik, tak bylo třeba něco, co tě překvapilo? Tak trenéři mě připravili, do čeho půjdu, něco mi vysvětlili, ukázali mi videa, jak to chceme hrát a ještě dost času nějaký dotrénování, že nějaké chybičky tam ještě byly. Ale jak jsem říkal, tak trenéři si mě vzali, ukázali mi co a jak a jsem se snažil hrát tak, jak po nás chtějí. Skočil si do toho rovnejma nohama na přesilovku s Adym a s Plekym a je tam ten tradiční vzorec, kdy Pleky přihrává na Adyho, tentokrát do toho ještě zahrnul tebe. Byl z toho gól, tak jak bys tu situaci popsal v té přesilovce? Jo, tak dostal jsem tu důvěru a doufám, že to splatím nějak a já jsem viděl, že jsem neměl volnou cestu, tak jsem zkusil na Adyho a Ady má výbornou střelu, tak to propál. Nic velkého, jenom začínáme, to je to prvé. Při další přesilovce se tam otevřela prakticky úplně stejná situace. Pleky ti to dával nahoru, Ady stál na pravém křídle a v podstatě měl okolo sebe prostor stejně tak. Tam si to vzal na sebe, proč? Viděl jsi to jinak tu situaci? Jo, mě se to otevřelo, tak jsem to prostě zkusil a aby jsme hlavně vystřelili, bo hrozili tu bránu, byl to nějaký stav už 3-1, myslím, tak aby jsme udělali nějaký závar a viděl jsem to tak, že jsem mohl vystřelit, tak jsem vystřelil. Je to sice příprava, tak asi necháme stranou výsledek, ale po té herní stránce asi zklamání dneska. Jo, dneska to nebylo moc dobrý a jsem slyšel ale od kluku, že hrál dobře na Slovensku a dneska to bylo dost chyb, ale my se podíváme na video, vezme si z toho to dobrý, to špatný, ukážeme si to hlavně. Furt je to příprava právě, takže je dost na čem pracovat a furt tam ten čas ještě je.